Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Mafián Channel a vítám vás u nového videa. Dnes si povíme něco o venkově v Mafii 2, který na rozdíl od prvního dílu ve hře chybí. V Mafii 2 máme krásné propracované město, jenž působí neskutečně živě. Město je celkem velké a naprosto stačí, co se týče příběhu. Jenže, pokud si jen tak začnete hrát Mafii, zjistíte, že se ve městě cítíte, jako byste byli uvězněni, nemohli z města pryč. A za to může právě absence venkova, který se do hry nedostal. A na to, proč se do hry nedostal, existuje celkem jednoduchá odpověď. A to ta, že ho vývojáři prostě nestihli. Nebo ho kvůli nějakým věcem, na které nezbyl čas, odstranili. To si můžeme nádherně všimnout v rozdílu mapy mezi příběhem a Joeovými dobrodružstvími. Kde máme část již zmiňovaného venkova. Na ten se v Joeových dobrodružstvích dostaneme skoro hned na začátku. A jak to, že není tento kus mapy v příběhu? Je to kvůli tomu, že DLC do Mafie 2 vyšly až po nějaké té době, po vydání hry, a tak tuhle část mohli dodělat. Jenže i tak to není celý venkov, protože měla vést i nějaká ta odbočka dále od města. Důkazem toho je například závodní okruh na beta mapě, který se má údajně nacházet 5 mil od Empire Bay. Je také možné, že jsme se mohli podívat třeba i do věznice, ke které se ve hře bez pomocí modu a podobných vychytávek nedostaneme. A to by bylo z tohoto videa všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí. Rozhodně nezapomeňte navštívit můj Instagram, odkaz na něho máte v popisku pod videem. A já se na vás budu těšit příště. Hej Gino, chceš se přidat? Hej, doufám, že je tam místo pro tři.